Myslím, že tady bude taky Naren hrát o normu, to si myslím, že byl zase důvod rychlé remízy, že vlastně ta partie měla takový rychlý průběh, pozice, která se dá samozřejmě hrát za obě barvy. Bílý má toho krále trošku exponovaného a na druhou stranu postaví dámu na C4 a ten černý už se tam nebude moc na ní nějak dostat. Já myslím, že tady může stát bílý trošku líp, trošku lépe. A co jsem měl informaci, to samozřejmě zjistíme, tak důvodem remízy byla snaha vlastně o velmistrovskou normu.